Čaute lidi, dneska jdeme dělat prozkoumavačku s Davidem Bílým, tady s Michalem Horvátem, s DJem, s Jacobem Čurkem, kameramáka Eliška Pokošová a tady na Simone Zahradu. No a ještě budeme tam se kouknout, takže pojďte se s námi. Já jsem se dát do huby. Pardon, že jsem mluvila teď prostě, jo, ale... Ne, na to Simone Zahradu. Tady už ztrácíme čas jako, ale hodně. Páčo, tak jdeme na to. Tak vypadá to úplně normálně, ne? Ale, fuj, a hej, tam je Juga, ne? Hej, tam je Juga. Tak, tady je nějaká tak. Fuj, tady kdy? Hej, hej, prostě tam. Jakože tam. Hej, prostě tam bylo oko, jo, prostě reálně. Hej, slyšela si to? Hej, jako on to ani neumí, jo, a ne. Ticho, to bylo a ty to byl David, jo, takže on si jako moc nehraje. To dáme na YouTube. Tak, a jdeme, tak a jdem na to. Ale lidi, slyšeli jste to? Co tam bylo, prostě? Tady garáž. Pojďte na naši zahradu, jo? Tak pojď. Ale jenom vy. Pojď. Nebo ty jsi Italka, ne? Jo. To je Španělka, ne? Tak jdem na to. Lidi, za chvilku to aspoň. Tak nemůžem. Nemůžu děda. Tak jo, no. Počkejte chvilku. Lidi, počkejte chvilku, dět se. To je hotovo. Pepík Zůrko. My to dáváme na YouTube, víš, babičko. To ji dáváme na YouTube. Aha. Ahoj, milí láska. Máme, a kde? Do tebe. Máme. No já to říkám, Řekni, že potřebuji toaletě. Takže jdeme na psychiatrii. Tak ještě asi nejdem natáčet. David Bílý. Páčo! Nebej to! Kde je židle? Tam je nějaká sušenka, nebo co to je? Tak jo. Nehraješ. Lidi, jsou zpět. Jo. A my se za chvilku vám ozveme. Teď. Tak. Lidi, za hodně času. Na Kasanovský. Ne. Ty by to ale slyšel. Jdeme rychle tam. Jdeme k nám, pojďte. Ale tady to. Já nejdu. Tak jo, choď. Pojďte, takže Víša odpouští. Neopouštím, až jdete tak. Tak jo, tak dej pojď, si natáčíme na YouTube. Ale mě to doufám rozbiješ. Aby ti nespat hlavně z toho lucí, jo? Pozor. Tak. My se podíváme na ty šneky, ale my jsme vlastně vyhodili. Hej, co to dělá Milanovo Beach. Prostě, hej, reálně pes. Hej, po mě jde pes. Reálně. Hej, reálně. Tady je nějaké. Hele, šnek. Hezky, ale on jako... Fuj. Zabij ho asi. Holka, bude pršet. Nevadí. A jo. Ne, necháme ho žít. Jeden tam byl. Hej, slyšeli jste to. S vámi na... Hej, hej, já to ani nemůžu. Tak to nebyl Kuba. Tak to nebyl Kuba. Lidi, můžu s vámi natáčet. Jo? A vrátil jsem se ještě jednou. A už se tady vlastně vrátil.
Míša, ty nebudeš na videu. Jo. Sorry. Jsi na videu, sorry. Tak. Lidi. Jo. Tam. A počkejte, a mě natáčí ty s kamerami tady. A já jsem tady jako ta... No, jdeme na to, pojďte. Co? Tady je David. Jo. No. Jo, tak jdeme. Jo. Ani se mi na něj nešel sahat. Okay. Kvíčko. Počkat, já se koukám. Kdo to byl? Já se taky bojím. Lidi? Někdo strkl, ale. Hej vole, on mě někdo mě strkl, fakt, že jo? Hej. Ale jsi dobrý? Ale hej, on super. Hej, on, jako ty... On je úplně v chillu. Jo. My natáčíme takový jako strašný. Jo. Jako, ty se s tebou se něco bude stát, jo? Kecat. Prostě bude se a víš, co dělal. Hej, Aleš. Necháme ho bejt ještě. Tam necháme ho. David, Billy. Volejte Billy. No, prostě zahrada. No, a tam je ta strašidelná. Hej. Aleš. Co se tam děje? To jsou... Hej, Míšo! Míšo! Michale. Míšo! Hej. Hej, Michale. Hej, udělám takový trik, jestli spí, jo? Až si ne? Hej, počkej, dej mu nahoru ruku. Jestli spí. Jo. Tak si znamená, že duch, jako. Hej. O, tak to ne. Tak to je blbý. O, Má krev. lidi, to má vážně krev. Hej, jako Míšo. Jdem se ještě kouknout. Hej, Míšo. Hej, a ty to není sranda. Mám teď se probouzí. Míšo, jsi to ty? On se Míšo! Víš, co jsi dělal? Kde jsi dneska byl? Já jsem spát. Kde jsi dneska byl?